Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dnes podíváme na Bukovského, Charlesa Bukovského román Šunkový nářez, protože dostal u posledního videa tak nějak nejvíc hlasu, ale za pár týdnů se můžeme ještě vrátit k Bukovského poezii třeba. O ní jste si taky celkem psali. A ještě na začátek nějaké nezbytné chlubení, pokud nejste na Facebooku, ale vyšla teďka tady ta pěkná učebnice české nebo světové i české literatury od Didaktisu, která, myslím, je nejčastěji používaná na školách a já jsem do ní napsal kapitolu o současné světové literatuře od roku 89 až poteď. Mimochodem současnou českou literaturu napsal Erik Gilk, to je že olomoucký učitel, měli jsme ho na podcastu na Potítku asi před půl rokem, krátce předtím, než začala pandemie a museli jsme podcasty zrušit. A ještě jsem si to nečetl, ale vypadá to pěkně. Hlavně se mi líbí tady na té obálce, jak Darth Vader schlíží na Tomáše Garrigua Masaryka a to je Frida Kahlo se zase mračí na Václava Havla. Takže to je jenom tak na úvod, ale už zpátky k Bukovskému a ke knize Šunkový nářez, která vyšla v roce 1982, když vznikla dřív, pod originálním názvem Hemon Rye. A do češtiny byla přeložena dvakrát zatím, nejprve pod názvem Šunkový nářez v polovině 90. let a potom o 20 let později pod názvem Je-li to. A já mám to starší vydání z toho roku 95, protože to novější zrovna bylo v knihovně rozebrané, ale obecně to starší asi moc nedoporučuju. Nevím, jak to nové, ale to starší je plné prostě pravopisných chyb a i ve shodě s přísudkem mi to trhá oči. Na jednom místě dokonce se postava jménem Daniel změní na Davida a potom se zpátky na Daniela. Takže tam pokryje celé osazenstvo kanálu na Potítku. No a v neposlední řadě je spousta míst, kde ač neznám originál, tak je mi jasné, že je to špatně přeložené. Jo, jenom dva příklady jsem si zapamatoval. V jedné scéně se protagonista hádá se svojí učitelkou ve škole a odsekne jí slovy v češtině cokoliv řeknete. Takže je jasné, že v originále bylo whatever you say, což by se mělo přeložit v tomhle kontextu spíš jako, že jo, mně je to jedno, nebo nezájem. Ale určitě existuje lepší překlad, ale rozhodně ne, cokoliv řeknete. Jo, a druhý příklad je staré dobré, udělal si můj den, kde opět je očividné, že v originále bylo you made my day, tedy něco jako fakt si mě potěšil, nebo něco na ten způsob, ale rozhodně ne kalk, že jo, udělal si můj den. To už je skoro na úrovni, mějte hezký den, nebo vemte místo. No, tady to jsou jen dva příklady, ale je tam toho spousta. Pokud můžete, přečtěte si ten novější překlad pod názvem Je-li to. A zajímavé je mimochodem i to, jak se od sebe liší oba názvy u těch českých překladů. Jo, Šunkový nářez a Je-li to. Ale to je dané tím, že to originální Hemon Rye je z mnoha důvodů nepřeložitelné. Jo, to slovo Rye, žito, v první řadě odkazuje na Salingerovo Kdo chytá v žitě, že jo? The Catcher in the Rye. Což je stejně jako Šunkový nářez, taková young adult, jo? Kniha o dospívání kluka, který má problémy nalézt vlastní identitu. A dále to slovo hem neznamená jenom šunka, což je, že jo, nějaký ten, ta denotace, ten první význam, který nás napadne, ale taky se to používá třeba v divadelní nebo v literární kritice, hlavně v divadelní, pro označení nějakého nemehla nebo herce, který příliš přehrává, jo, je až moc expresivní. Takže v tomhle smyslu zase odpovídá lépe překlad Je-li to. No. A Hemon Rye má být dále nějaký sandwich, jo, který byl typický pro americkou meziválečnou chudinu. V tomhle případě zase lépe odpovídá překlad Šunkový nářez. A v neposlední řadě může taky slovo rye odkazovat, že jo, na žitnou pálenku. Což odpovídá jednak tomu, že protagonista i autor konec konců knihy jsou alkoholici. Ale tady ta žitná pálenka taky slouží jako nějaký symbol, jak to nazvat, drsňáctví nebo chlapáctví toho amerického jihu. Že určitě znáte tu nekonečnou písničku American Pie od Donna McLeana, kde taky v jedné sloce zpívá, že jo, nějaký to Good old boys were drinking whiskey and rye, singing this will be the day when I die. Sorry, já nemůžu zpívat, ale znáte to určitě. Jo, ale tak jako tak, původní anglický název je nacpaný takovým množstvím významů, že ideální překlad prostě neexistuje. Takže tolik jenom na úvod k trablím s českým překladem. A teď už k samotné knižce. A budu k ní tedy odkazovat jako k Šunkovému nářezu, protože to je ta verze, kterou jsem četl. No a přestože to není zdaleka první Bukovského próza, tak v ní sledujeme první část života Henka Činaského, to je Bukovského alter ego,
A že on se objevuje v mnoha jeho románech i v povídkových souborech. Ale v Šunkovém nářezu sledujeme Činaského dětství a dospívání. A v podstatě je to rozdělené na tři části. V podstatě, není to vyložení, že by tam bylo část 1, část 2, část 3, je to na kapitoly. Ale nejprve je to dětství a základní škola. Tato část se odehrává především v době že ekonomické krize. A druhá část je puberta, střední škola. To je zase během období nového údělu, že je ten New Deal prezidenta Roosevelta. A poslední část se odehrává na vysoké škole a končí útokem na Pearl Harbor. Takže sledujeme prvních asi 20 let života Henka Činaského. A vlastně celá kniha se odehrává v Los Angeles. Pokud se nepletu, tak se z ní prakticky nedostaneme. Asi dvakrát vyjede Činasky na nějaký výlet, jo, na nějakou přehlídku letců nebo co. Ale rozhodně to nemá tu beatnickou dynamiku on the road, to cestování po Americe. Je to spíš statické. A ještě bych měl asi říct, že pokud zatím Bukovského neznáte a chtěli byste s ním začít, tak Šunkový nářez je asi ideální start, jo, abyste u dalších pros věděli, kdo je vlastně Činasky a proč je takový, jaký je. No a pokud jde o děj, tak ta kniha vlastně žádný děj nemá, aspoň v tom smyslu, že pouze sledujeme vývoj dítěte, nebo přerod dítěte na dospělého, to je jedno, aniž by měl protagonista nějaký cíl, kterého se snaží dosáhnout. A jednotlivé příhody prostě nemají nikdy žádnou dramatickou pointu. Prostě Činasky jde hrát baseball s klukama a někdy vyhraje, jindy prohraje. Pak se popere s nějakým klukem ze sousedství, někdy vyhraje, jindy prohraje. Zkusí se vyspat s nějakou holkou, tam mu buď nedá, nebo z toho nakonec on sám vycouvá. Ale rozhodně se tam nedá mluvit o nějakém budování napětí nebo o dějových zvratech. No a že to je nejspíš dané tím, že je to do velké míry autobiografická kniha a stejně tak v našich životech obvykle k žádným napínevým dějovým zvratům nedochází. Prostě si nějak žijeme, někdy hůř, jindy líp. V tomhle smyslu mi ta kniha trošku připomněla Čapku v Obyčejný život. No v tom smyslu, že čtenář se v tom pozná, i když v jeho vlastním životě bylo vlastně všechno jinak, než v té knížce. No, a že v našich skutečných životech taky prostě většinou nedochází k velkým dobrodružným příběhům s pointou. Spíše taková nějaká směska smutných a násilných událostí, které sem tam přeruší nějaké to náhodné kolem jdoucí štěstí. Takže ta kniha nemá žádný příběh, ale je zajímavá ze dvou důvodů. No, minimálně ze dvou, že jo. Jednak tím, jak sledujeme vnitřní vývoj protagonisty a jednak jazykem a stylem, jakým je napsaná. A pokud je o vývoj té postavy Činaského, tak je to klasický případ toho, jak na vývoj dítěte působí jeho okolí. Environmentalismus. Protože Činasky je sice očividně talentovaný sportovec i pozorný čtenář klasiků, že jo. Huxleyho, Hemingwaye, Turgeněva. A dalších ruských autorů. Ale nic z toho talentu nevzejde. Protože jeho okolí mu to prostě nedovolí. Především protože Činasky vyrůstá v jednou z nejhorších prostředí i období, kdy a kde jste se mohli v Americe narodit a vyrůstat. Jo? Za hospodářské krize, kdy je většina mužů nezaměstnaná, takže tráví veškerý čas alkoholismem a mlácením manželek i dětí. A já si sice myslím, že Los Angeles se oficiálně jako úplně nepočítá k tomu americkému jihu s velkým je. Ale ten prostor Šunkového nářezu tomu odpovídá aspoň v tom smyslu, myslím i ženské kultuře, že se téměř výhradně pohybujeme mezi těmi takzvanými, že v angličtině se tomu říká white trash. To se někdy překládá do češtiny jako běložská chudina. A to je fenomén, který se v americké literatuře drží dodnes. Třeba v díle Dorothy Ellisonové. A white trash jsou bílí jižani, kteří nemají práci ani vzdělání, většinou jsou to rasisti, závidí si mezi sebou navzájem i to málo, co si můžou závidět. Jsou to alkoholici, i když třeba marihuanu ostentativně pohrdají. A domácí násilí tu ve většině případů doprovází i incest. Zkrátka, pokud jste v tomhle prostředí dítě, tak se vážně netěšíte na to, až se táta vrátí z práce nebo z hospody. Protože pokud jste kluk, tak vás se řeže páskem. A pokud jste holka, tak vás se řeže páskem a znásilní. A postavení nebo jednání dospělých žen není v prostoru white trash o nic lepší. Že? Mají výhradně pasivní roli, nedokáží ochránit své děti, manžele poslouchají na slovo. Činaskyho teta dokonce obhajuje to, že je její manžel obviněný ze znásilnění. Takovým tím klasickým, že jo. Chlapi si ho nikdy nemůžou pomoct. A tak.
No a pokud jde o činaského rodinu, tak jsou alkoholici vlastně všichni příbuzní. Kromě otce jeho, který je zase nesnesitelný despota, kterému se nesmí v ničem odporovat. Činaského mlátí několikrát týdně i kvůli úplným blbostem. Jak prostě, když jde sekat trávník, tak mu tam zbydou nějaká 300 ebla přerostlá. Před sousedy předstírá, že má práci, i když samozřejmě žádnou práci nemá a ani není důvod to předstírat, protože práci nemá nikdo ze sousedů. V obchodech nebo v restauracích se ten otec jeho chová jak Karen a všem dává najevo, že mu nesahají ani pokotníky. A otec pohrdá je všemi sousedy a zakazuje činasky mu hrát si s ostatními dětmi ze sousedství. K tomu jsem si napsal citaci, myslím. Ano, cituji. Nesměl jsem si hrát s ostatními dětmi. To jsou špatné děti, řekl otec. Jejich rodiče jsou chudí. Ano, přisvědčila matka. Mí rodiče chtěli být bohatí a tak si představovali, že bohatí jsou. No. Tady se, myslím, člověku nemůže nevybavit ten slavný citát. On pochází ve skutečnosti od Ronalda Wrighta, ale někdy si to nesprávně připisuje Steinbeckovi. Jo, ten citát o tom, že chudí Američani nevidí sami sebe jako vykořisťovanou nižší třídu, ale jenom jako dočasně ponížené milionáře. A na tohle téma mimochodem je celá jedna výborná video esej na YouTube od ContraPoints. Ten díl se jmenuje Opulence a odkaz vám hodíme do popisku videa. Tam Natálie celý tenhle problém rozebírá asi na hodinovém videu. No a činaského život stojí za nic doma s rodinou, ale taky ve škole. Ať už je to základka, střední nebo výška. Na základce zuří šikana a jediné, co se tam Hank naučí, je práce. A buď ho někdo zmlátí, anebo hrvačku vyhraje, ale za trest potom ho zase zmlátí učitelé a otec. No, na střední tam ho zase otec pošle do školy určené té smetánce bohaté, takže s činaským tam nikdo ani nemluví. Že jakožto kluk chudý jim nestojí ani za tu šikanu a prostě ho celou dobu ignorují. Navíc v té době na střední s ním začne sloumat puberta, ale protože se mu udělá zároveň naprosto brutální akné po celém těle, tak jednak trpí fyzicky, každý druhý den musí chodit do nemocnice na bolestivé a bezvýsledné zákroky. A především je zohyzděný, že jo. Což mu sice vydrží po zbytek života, ale puberta je nejhorší období v životě kluka, který nevypadá hezky. No, holky taky samozřejmě. Dobře, v dospělém věku už to můžete dohnat charizmatem nebo inteligencí, ale bez urážky takové věci na střední škole většinou nikoho nezajímají. No a když se činasky konečně dostane na univerzitu nebo na vysokou školu, já se nevyznám v tom systému americkém, tak tam má poprvé šanci žít relativně normální život s lidmi, kteří jsou na podobné úrovni jako on, ale už je pozdě, protože dětství a puberta na něm zanechali příliš závažné následky a v tu chvíli už je z něj těžký alkoholik, rváč, nihilista, který nevidí jiný smysl života, než sedět o samotě doma a kouřit a co nejrychleji se každý večer opít až do spánku. Tak se nakonec přidá ke skupině amerických nacistů a skončí bez dolarů v kapse v nějakém maličkém, no ne bytu, v maličké místnosti pronajaté v chudinské čtvrti. Pokračování příště v dalších románech Bukovského. No, takže pokud jde o děj, tak je tahle kniha přínosná jednak tím, že ukazuje rozklad osobnosti dítěte a ten rozklad je způsobený prostorem, ve kterém vyrůstá, ale jednak i tím, že dává nahlédnout do života té bílé americké chudiny během hospodářské krize nového údělu. A ještě bych měla si říct, že sám vypravěč ten svůj život nějak neromantizuje. On nechápe se jako nějaký tragický vyvrženec společnosti, který je trestaný za to, že se vzepřel konvencím, blablabla. Opět trošku narážím na Beat Generation, ale prostě vypráví svůj příběh, který navíc nijak nevyčnívá nad příběhy ostatních postav, které se pohybují v jeho okolí. Dobře, v celém tom románu je snad jediný, alespoň částečně, nějak sociálně kritický moment. Na to ve scéně, kdy mají na střední škole promoce, nebo jak se tomu říká, takové to divadlo, jak tam v těch kostýmech hází těmi čepicemi a tak. A ten jejich ředitel školy čte svůj proslov. To je taková ta klasická, patetická, americká do sebe zahleděnost, že o tom, jak je Amerika nejlepší na světě a na všechny žáky čekají světlé a šťastné zítřky. A ředitel vždycky pronese nějakou takovouhle patetickou sračku a činasky dokončí za něj, ale tak, jak je to ve skutečnosti.
Tohle jsem si zapomněl napsat citace, ale je to něco ve smyslu, že ředitel řekne: Amerika je jedinečná tím, že každému nabízí stejnou možnost uspět. A čínsky dokončí. Jo, nabízí možnost uspět, že jo, několika málo vyvoleným. A zase ředitel pokračuje. A na vás všechny čekají šťastné zítřky plné dobrodružství. A čínsky to doplní. Dobrodružství, na jehož konci vás najdu zahrabané ve sračkách. A tak dál. A tohle je snad jediný moment, kdy se čínsky nějak pozastavuje nad sociální situací. Jinak je prostě smířený s tím, že na něj v životě nic dobrého nečeká. No, takže tohle kde je jak tématům, ale ještě jsem se chtěl podívat na jazyk, kde ten v téhle knižce naprosto odpovídá bukovského prozaickému stylu, který používá téměř výhradně krátké věty nebo jednoduchá souvětí. Je to protkané vulgarizmy obecnou češtinou, což má být zřejmě variace na nějaký americký dialekt, ale no, to nedokážu posoudit bez znalosti originálu. A taky se tam objevuje hodně termínů, především z oblasti sportu. Osobně jsem často ta slova ani neznal, protože u baseballu ani amerického fotbalu neznám ani základní pravidla, natož pak názvosloví. No ale ten strohý styl samozřejmě velice často kontrastuje se závažností sdělení. Jo, i když v případě dialogu je to asi prostě přirozené, že vagabundi z předměstí Los Angeles se nebudou vyjadřovat květnatou mluvou. Tady jsem se zase napsal takový pěkný příklad nějakého strohého dialogu, který podtrhává nějakou netečnost postav, nebo jak to nazvat. Cituji. Jimmy, opravdu si tvůj otec vystřelil kvůli tvé matce mozek? Jo. Volal je, že prý má revolver. Řekl, jestli se ke mně nevrátíš, zabiju se. Vrátíš se ke mně? A moje matka řekla, ne. Pak se ozval výstřel a bylo to. A co udělala tvoje matka? Zavěsila. A co jsem ještě chtěl zmínit je to, že když už se objeví nějaká trochu lyrická pasáž, nebo lyrická nejsprávné slovo, spíš pasáž napsaná aspoň jak nějakým uměleckým stylem, že tam používá metafory nebo metonymie, personifikace, tak to pak působí jako pěst na oko. Ale v zápětí pochopíme, že je to opět jenom součást celé té struktury, která má jako celek působit nějak násilně a hrubě. Myslím, že nejvíc očividné je to v případě, kdy ještě v dětství Chinaskyho předčítá učitelka celé třídě jeho esej. Jeho slohovku o tom, jak byl na návštěvě prezidenta. A vypravěč popisuje atmosféru ve třídě následovně. Cituji. Moje slova naplnila místnost. Od tabule k tabuli. Narážela na strop a kupila se na podlaze. Jo? Jenže když pak po hodině čínsky učitelce řekne, že si celou tu slohovku vymyslel a na té návštěvě prezidenta ve skutečnosti vůbec nebyl, tak ho učitelka pochválí, že je to, že o to lepší ta esej je, že si to dovedl všechno představit a že to nebylo jako záznam jeho skutečných zážitků. A tohle čínsky okomentuje slovy, cituji, tak tohle chtěli, lži, nádherné lži, to je to, co potřebovali. Lidé byli hlupáci. Jo, a na základě toho si myslím, že ta předposlední citace, že se slovy o tom, jak ta slova naplňovala místnost od tabule k tabuli, nebo jak to bylo, takže ta pasáž tam byla prostě proto, aby byla v kontrastu se zbytkem knihy a dotvořila tu atmosféru nějaké přetvářky a předstírání v rámci té třídy a čtení té slohové práce. Jo, tedy předstírání, což je něco, pro co v bukovského díle prakticky nikdy není místo. A když už, tak jenom takhle částečně parodicky, aby potom mohl konstatovat, že lidi chtějí krásné lži a jsou to hlupáci. No a úplně na závěr, dneska to bude kratší díl, chci ještě přečíst pasáž, jenom pro zajímavost, kdy se čínsky účastní srazu amerických nacistů, ale protože je docela kouzelné, že i po těch 80 letech se vlastně nějak nezměnila forma ani obsah takovýhle sdělení. Jen co obvykle doprovázená nebo uvozená větou nejsem nacista, ale tohle střihni, Dane, protože nemám záložku. Takže cituji sraz amerických nacistů v roce 1940. Čelíme zde v Americe dvěma hrozbám naší svobody. Čelíme komunistické metle a černošskému převratu. Většinou si pomáhají. My, praví Američané, se zde budeme scházet, abychom se pokusili postavit se na odpor této metle, této hrozbě. Došlo to tak daleko, že už slušná bílá dívka nemůže jít ani po ulici, aniž by nebyla obtěžovaná mužem černé pleti. Igor vyskočil ze židle. Zabijeme je. Komunisti chtějí rozdělit majetek, na který jsme tak dlouho pracovali.
na který se dřeli naše otcové a stejně tak jejich otcové před nimi. Komunisti chtějí dát peníze každičkému Černochovi, Teploušovi, Vandalovi, Vrahovi a Úchylákovi, co chodí po našich ulicích. Zabijeme je. Musíme je zastavit. Seženeme si zbraně. Ano, seženeme si zbraně, sejdeme se zde a vypracujeme bojový plán na záchranu Ameriky. Všichni jásali a křičeli hurá. Dva nebo tři zaječeli, Heil, ten Rakušan, jehož jméno se netroufnu vyslovit na YouTube. Pak nastal čas na vzájemné seznamování. Takže vidíte, časy se mění, ale nacisti říkají furt to samé. A tohle by, myslím, stačilo k šunkovému nářezu. Snad jsem nezapomněl na nic zásadního. A příště ještě nevím, na co se podíváme, ale možná zase něco českého. Protože už jsem teďka snad poslední 3 měsíce neudělal nic z české literatury. Budu nad tím přemýšlet. A jinak teda klasicky, pokud se vám to video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte. Můžete nás podpořit na Patreonu. Tenhle týden na Patreonu pokračujeme ve filozofickém bulváru a mluvím o takzvané Soukalově aféře. Jo, Alan Soukal byl, nebo je, americký fyzik, který se pokusil dokázat nesmyslnost postmodernismu tím, že napsal vlastně žertovnou studii, mystifikační studii, ve které mimo jiné došel k závěru, že gravitace je jenom sociální konstrukt, kapitalistický a patriarchální, a že bychom měli se víc věnovat feministické gravitaci. A přesto mu tuhle studii otiskli v časopise odborném. Ja, takže o tomhle mluvím v posledním díle filozofického bulváru. Příště se zase vrátíme ke slovu Ježiškovi. A to je, myslím, všechno, co jsem dneska chtěl říct, takže zase za týden. No.